Pepík Lejnár se svými kolegyněmi dali hlavy dohromady a vymysleli scénku Turista přijíždí do Loun. Turistu na kole hraje Antonín Havlín. Louny, vzorné město severočeského kraje. No, to jsem na to zvědav. Družstvo Stavba plní plán na 117%. To je sice hezké, ale co takhle po sobě uklidit? Aha, místo úklidu se to přikryje okrasným plůtkem. To je nápad. Turistovi nějak vyprahlo. A hele, nová hospoda, tak si něco dám. Ale ouha, musím někde jinde. No a teď bych potřeboval, prosím vás, kde jsou nejbližší záchodky? No přece tamhle. No, než tohle, toto raději do parku. Co pak si asi turista pomyslí o hygieně v Lounech? Jedním z nejlépe vybavených pionýrských táborů ROH je tábor v Žerotíně. Jehož provozovatelem je okresní národní výbor v Lounech. Podíváme se, jak tu pečují o zdravý pobyt našich dětí v přírodě. Děti soutěží rády, každé chce být první. Po sportovních rekordech jsme byli svědky i rekordů knedlíkových, díky chutné stravě, kterou s pracovnicemi kuchyně připravuje už po několik let vedoucí kuchařka paní Kovalová z Prahy. Tak dobrou chuť, nebudeme rušit. Jihlasný veslařský klub v Lounech slaví v letošním roce 80 let od svého založení. Z měšťanských začátků Rakousko-Uherska přes první republiku a slavnou odbojovou kapitolu za druhé světové války dospěl klub s rozšířenou budovou a zlepšeným vybavením až do dnešních dnů.
Schází se tu většinou mladí lidé a tak není divu, že se historie tak trochu opakuje. Poděbradova ulice a nedaleko výstavba nového sídliště a jeden zrušený obchod. A druhý, který je těsně před zrušením. A aby se to nepletlo, na Tyršově náměstí se nové byty už zaplňují, ale obchody taky nikde. Prý budou obchody zprovozněny co nevidět. Že by nás někdo houpal. Tohle měla být galerie cti. Aspoň to tak bylo myšleno. Zatím je to ale galerie nevkusu lounských závodů a organizací. Příkladů je ovšem víc, třeba v různých výkladních skříních. Budeme i nadále kolem nich chodit nevšímavě. A na závěr něco pozitivního. V krajině, ve které žijeme, žil a tvořil po druhé světové válce také velký malíř Emil Fila. Filova síň v jižním křídle Perutského zámku skrývá díla, jež jsou mezníky našeho moderního umění. Díla malíře, od jehož smrti uplynulo letos již 10 let. Zvláště nad jeho obrazy českého středohoří vzpomínáme na jeho slova, která si zapsal v roce 1943 v koncentračním táboře v Buchenwaldu. To je ten kraj můj milovaný, duše má i touha, má podstata, osud a úděl. A marně hledám jiný výraz, než je slovo velebné a čarokrásné. Svoboda. Thank you.
Naše kamera zaznamenala na Peruci jedinečnou podívanou. Za pomoci helikoptéry jsou totiž z peruckého zámku snášeny barokní skulptury, aby mohly být restaurovány. A tak se sochy definitivně loučí se zámkem. Po jejich restaurování budou uloženy do depozitáře a na jejich místo přijdou po určité době pouze kopie. Staré pořekadlo praví, čistota půl zdraví. A tak jsme se podívali na několik pracovišť občanských výborů při jarním úklidu. Hodně nás zajímalo Tyršovo náměstí. Tady učitel Karel Štěpánek řídí naložené kolečko. Ani naše ženy se nenechají zahanbit. Příkladem jde i František Stošek, vedoucí školského odboru okresního národního výboru. Tady svorně pracuje učitel Šretr s předsedou soudu doktorem Radostou. Při pohledu na takové pracovní úsilí věříme, že do roka budou mít děti v těchto místech krásně upravené hřiště.